Ahoj děti, strana 38 je zakončena pátým cvičením. Zadání jednoduché. Počítej. Počítejte takovouhle řadu a střídá se nám tady stále minus 2, minus 1, minus 2, minus 1. To zvládnete. Přerušte video. Děkuji. A nyní bych potřeboval poradit. Takže já budu říkat tady příklady a vyříkejte výsledky a já je potom doplním. 49 minus 2. 47, děkuji. 47 minus 1. 46. 46 minus 2. 44. 44 minus 1. 43 minus 2. 41 minus 1 rovná se 40. Kontrola, děkuji, že jste mi to nadiktovali a je to správně. No, a nyní si myslím, že podobnou řadu. Kdy se může střídat? minus 2, minus 1, minus 2, minus 1. Můžete vytvořit, ale střídat můžete něco jiného. Mínus 3, minus 2. Nebo můžete střídat i sčítání a odčítání. Záleží jenom na vás.